Od začátku letošního roku došlo na Sokolovsku již ke 32 případům kapesních krádeží. Toto číslo ale ještě nemusí být zdaleka konečné, protože nastávající předvánoční období, tedy čas velkých nákupů, bývá pro kapsáře tradičně jedním z nejplodnějších. Vánoční prodeje na tržištích, přeplněné supermarkety, zamyšlenost, nevšímavost, nepozornost jsou atributy a situace, které nahrávají labkům v jejich trestné činnosti. Nedejme jim letos šanci, aby nám zkazili jedno z nejhezčích období v roce. K tomu, aby se riziko, že se stanete obětí hbitých prstů kapsářů, minimalizovalo, přitom stačí určitá dávka opatrnosti a ostražitosti. Nakupující by si peníze a kreditní karty měli vždy ukládat do vnitřních kapes obleku a nikoli do zadních u kalhot a navíc u sebe nenosit větší hotovost. Pozornost je také potřeba věnovat kabelkám přehozeným přes rameno, které je dobré v nepřehledných situacích držet před sebou s rukou na zapínání. Peníze by se rovněž neměly nosit v taškách na zádech. Majitelé kreditních karet by své identifikační číslo měli mít napsané odděleně a v případě krádeže okamžitě volat pobočku banky a oznámit ztrátu. Na nejvýš důležité je v tlačenicích na ulici, v obchodě nebo dopravních prostředcích věnovat pozornost dění v bezprostředním okolí. Nezapomeňme, že pachatelé vždy využívají nepozornosti žen i mužů, kteří vybírají dárky pro své nejbližší a nevěnují dostatek pozornosti svému okolí. Dále využívají prostředí, kde je v danou chvíli nashromážděno více osob, situace je nepřehledná a kupující s plnou hlavou starostí se věnují především sami sobě. Na závěr ještě dodejme, že každou krádež, ale i pokus o ní je potřeba okamžitě nahlásit na policii.